Ahoj, jmenuji se Michal Berlinger, v současnosti pracuji pro Amanita Design jako programátor, vývojář počítačových her. A měl bych říct, jak jsem se dostal k počítačům. A já jsem se na to připravil takovou jako odpověď, že mně přijde, že já jsem ročník 88 a mám pocit, že prostě vlastně už tato otázka možná pro nějakou pro generaci jakoby mojí a mladší už vlastně bude časem jakoby zbytečná, protože my jsme prostě, pro mě je to už úplně přirozená věc, že my jsme s tím vyrostli. Respektive u nás doma teda nebyl počítač od mého narození až od mých 10 let, ale mám pocit, že je to vlastně, už to beru jakoby běžnou součást, pro moje děti je to úplně už běžná součást, takže a myslím si, že to je fajn, že vlastně i v té nějakém tom kulturním světě mediálním prostě ty počítačové hry už jsou tak běžný, že vlastně tyhle ty otázky snad nebudem do budoucna muset jako úplně jakoby odbovat, nebo že to prostě nebude něčím prostě zajímavý, že někdo vyrostl s počítačovými hrama. No. Takže já jsem se k tomu dostal úplně přirozeně, prostě rodiče pořídili počítač, už mi bylo 10 a od té doby jsme měli doma počítač a hráli jsme na něm, dělali jsme na něm různý prostě věci a tak. OK, a tak teda jestli když řekneš, co třeba byly nějaké první hry, jako když nevyloženě, jak se dostal k počítači, tak spíš co tě poprvé začalo, kdy tě začaly hry zajímat tak, že bys je chtěla i dělat a nejenom jako hrát třeba tvoji vrstevníci? No dělat, to úplně jakoby si to nevybavuju, jakoby kdo do toho přišlo, ale my jsme vždycky, když jsme byli v bráchu ten počítač prostě doma měli, tak nás vždycky jakoby nějak víc nebo méně zajímala prostě i ta technologie, že jsme se to jako zkoušeli, co to umí, ať už to bylo prostě, že jsme si tam, já nevím, dělali nějaký video, nebo jsme tam hráli se zvukem, nebo prostě zkoušeli jakoby třeba v nějakých editorech do nějakých her, prostě něco jsem tam, ale takže jakoby nevím, kde vyloženě jako přišla. Myslím, že tenhle ten zlom, jako že chci dělat hry, ten jako vyloženě nějak jako opravdu, tak ten přišel jako mnohem vlastně pozdějic, až někdy možná na střední nebo úplně jako uvědomila, až třeba na vysoké škole, kdy prostě jsem měl pocit, že když jsem se jako rozhodl, že by to opravdu chtěl dělat, ale měl jsem pocit, že k tomu jako furt, já jsem vždycky měl pocit, že k tomu jako nemám prostředky, že prostě nedokážu to technicky prostě zvládnout, nemám jakoby okolo sebe lidi, kteří by to třeba chtěli dělat se mnou a tak. A přišla ta doba, kdy prostě přišla ta demokratizace těch herních engineů, který vlastně umožňovali jako lidem tvořit, jo, už najednou prostě přišla chvíle, kdy to najednou nebylo jako nemyslitelné, že bych já si sám mohl třeba zkusit jakoby něco udělat. Už mi to prostě přišlo najednou, že jako nebudu muset vystudovat matfis, abych prostě, nebo prostě nějakou jako složitou technickou školu, abych jako dokázal něco udělat. Takže myslím, že to byl pro mě asi ten zlom. A ty jsi teda na té vysoké škole ale studoval film? Já jsem studoval na FAMU produkci a to jsem jakoby dělat chtěl, na tu školu jsem se jakoby hlásil s tím, že to jakoby dělat chci, ale tak samozřejmě ten film, on je něčím těm hrám podobným a ve spoustě věcech vůbec to nejpodobný. Ale nějak prostě během toho studia jsem jako začal víc jako inklinovat s tím hrám a právě se to tam jakoby zlomilo, že jsem si už začal prostě i něco jako zkoušet, zjistil jsem, že jako zvládnu si sám i něco udělat a takže tam se to takhle nějak prostě otočilo. Jako kdyby neexistovalo médium těch počítačových her, tak já bych asi spokojeně jakoby dělal u filmu, ale u těch her jsem vlastně takhle šťastnější. No. No a čím to teda je, že, nebo co ti na tom tak jako víc? Asi, no, prostě to herní médium je jakoby pro mě atraktivnější, prostě to, že tam je ta interaktivita, to, co ty hry jako dokážou, prostě to, co ty filmy jakoby nedokážou a možná, já si myslím, že třeba pro mě to bude i ten způsob jakoby toho, tý jako tvorby, že prostě samozřejmě u těch jakoby velkých studií taky prostě potřebuje člověk jako hodně lidí, velký štáb a tohle, ale mně přišlo jakoby sympatický, že právě třeba u těch indie her to opravdu je o tom, že
A my takhle vlastně fungujeme i teď jakoby v Amanitě, že to jsou prostě malý týmy o pár lidech a my se prostě dohodneme, co chceme dělat a děláme to prostě a nejsme závislí na prostě v obrovském cirkusu nějakých kamionů, který někam jedou. Tak třeba i tohleto jakoby je věc, kvůli který je to pro mě příjemnější. Já prostě můžu pracovat tak. Je ten způsob práce zase z dlouhodobého hlediska, jo, prostě jasně, on ten, jako ty, točit ten film je prostě vzrušující, jakože prostě je tam ten plas, je tam spousta těch lidí, prostě jakoby technika jako paráda. Ale z dlouhodobého hlediska je pro mě vlastně strašně příjemný, když mám prostě rodinu, tak já si můžu prostě zaklapnout svůj jakoby notebook a odjet a dělat prostě měsíc někde z chalupy. Nebo jo, že jakoby mám v tomhle tom prostě nějakou svobodu, můžu si tu svoji práci jako organizovat, jak já chci, a ne podle toho, jak to potřebuje někdo jiný. Hmm. No a to už, ty jsi teda začínal na nějakých game jamech, nebo? Hele, já jsem jakoby začínal, nebo takhle, programovat asi úplně první věc, co by se nějak jako dalo říct, že jsem programoval, tak jsem programoval prostě ještě na Gimplu nějaký věci jako v PHPčku, že jsme dělali nějaký weby a něco, a tam jsem si zkoušel dělat jakoby online hru. Vlastně, já nevím, jestli funguje furt webgame, ale jakoby tehdy to frčelo dost. A taková ta prostě tabulková strategie. A tak já jsem si prostě vytvořil něco podobného, kde měl člověk ten skautský vodíl a měl, respektive každý hráč jakoby různý a nějak tam jako mezi sebou prostě měli nějaký půdky a snažili se tam jako manažovat ty své oddíly. V dobách největší slávy to hrálo teda 30 lidí, jakoby, jo. Ale bylo to jakoby, ale zase nadšeně to hrál, jo. To jako, tak to bylo jakoby, tak to byla jako legrace a to jsem vlastně udělal celý jako v PHPčku, bylo to úplně zprasený a pak bohužel jsem pak o pár let později, ono to pak samozřejmě jako už se to přestalo hrát nic a pak jsem to o pár let později zkoušel jako to zrevitalizovat jenom tak jako pro srandu, abych to někde měl, že to funguje, no to jsem vůbec ten, to bylo prostě, to bylo tak strašný ten kód a všechno, že to prostě skončilo v propadlišti dějin, bohužel. No, takže to byl úplně jaký základ, pak já jsem vlastně na vysoké škole jsem jakoby se tak jako částečně živil tím, že jsem i právě programoval weby jako v PHPčku tohle a během toho jsem a pak jsem si jakoby říkal, že bych si právě chtěl zkusit udělat i nějakou jakoby svoji hru, takže jsem se začal prostě něco zkoušet nějak v GameMakeru, v Unity a že jsem teda tehdy i nějaký první game jam, to už se ne... Přiznám se, že se nepamatuju, však já vůbec nemám, jak všichni vždycky sypou ty roky, jo? Jakože to bylo 2000, vůbec nevím, co to bylo za rok. Prostě já to takhle vůbec nedokážu mít v hlavě srovnaný, ale šli jsme prostě s kamarádama nějaký game jam a tam jakoby, to bylo taky jako docela důležitá věc pro mě, že jsem jakoby zjistil, že se dá fakt udělat ta hra i takhle jakoby za víkend, že s tom má člověk spoustu zkušeností, takže pak těch game jamů jsem se zúčastnil ještě několikrát. No a... Kdy jsi teda, nejstarší máš asi ten tu svoji, jakože to svoje studio Circus Atos. To je myslím, že takové, jakože dá se říct první studio, v kterém jsi dělal. Ano, no v podstatě jo. Jako herní. Ano. A to jsi teda založil, jakoby na ty game jammy původně, nebo už jste tam měli tu... Já teďka nevím, jak to jde přesně zase, jestli jsi měl nejdřív to Under Leaves, anebo a potom si dělal Silicon Jelly, nebo jestli to bylo nějak současně. Já jsem předtím dělal ještě jednu hru a to už teďka vůbec ani nikde není, o tom bych ani jako nemluvil, ale to je celkem jako jedno. Ale vlastně, jo, jakoby já jsem pak prostě odešel, jako už jsem přestal dělat ty weby, to SROčko jsem si udělal, protože jsem prostě chtěl vědět, chtěl jako to nebylo jako studio, jakože ono se taky řekne, že si myslí trošku něco jiného, než jako co znamená jako založit studio, jakože že si zaregistruješ na úřadě prostě SROčko a dáš za to prostě, já nevím, kolik to tehdy stálo, prostě 50 tisíc, jakoby, a to je jako si založit studio, jo. A nebo že někdo tam má opravdu investora a prostě má okolo sebe tým 50 lidí a zakládá studio, tak i to může být založit studio. Tak já jsem ho založil tím prvním způsobem teda. A vlastně první
jakoby během toho, co jsme prostě dělali na nějakých těch jakoby hrách a prototypech a tak, tak jsem začal dělat jako Silicon Jelly, protože už prostě bylo vidět, že něco jakoby umím, tak jsem začal pracovat tam a dělal jsem tam na hře Mimpy Dreams. Já jsem vlastně nastoupil ve chvíli, kdy oni dodělali prvního Mimpyho a rozhodovali se, že budou dělat dvojku. Během toho teda jsme tam vlastně ještě měli licencované hry s krtečkem, takže myslím, že jsem udělal asi dvě hry, nějaký dvě minihry s krtečkem a během toho se připravoval ten Mimpy Dreams, tak to byla jakoby největší tam vlastně nějaká hra, na který jsem dělal. Pak se zkoušeli ještě nějaký prototypy a pak to tak nějak jakoby to prostě nabralo už takový spát jako nedobrej to studio. Takže Mimpy Dreams, no, to jsme dělali prostě, já nevím, no, třeba rok, jakoby v kuse prostě, když počítám i nějaký potom, jakoby to po launchi nějaký věci, co se na tom dělali. No, no, půl roku, rok, tak nějak prostě. No, můžeš říct něco víc o těch hrách, jakože co to třeba... O tom Mimpy? No, třeba o tom Mimpy, no, klidně i o těch krtečkách, jestli je tam k tomu co říct. Hele, krtečkové, no tak hele, na krtečkové, nevím, co tam... Ty hry jakoby z herního hlediska některé jakoby zajímavý jako nebyly, jo. Jedna ta hra byla nějaký hledání rozdíl, druhý byly nějaký pucle. Spíš si myslím, že tam by to bylo zajímavý spíš z nějakého jako biznesového hlediska nebo uchopení té licence, ale což jakoby nebyla moje jako starost, to nešlo za mnou. Přijde mi furt trošku škoda, že si myslím, že kdyby, ale to myslím, že je i jako byl prostě problém, jak prostě nějaký komunikace prostě mezi tím licencorem a jakoby tou naší firmou asi, že prostě ten krteček by si jakoby klidně zasloužil a snesl podle mě jako nějakou propracovanější jako adventuru nebo tak. Ale je to zase o té mentalitě toho, jak se tady prostě, jak právě ty lidi, kteří jako neznají ty počítačové hry, jak k tomu přistupují, jo. Že si vlastně myslí, že to je často, že to je, já tady mám jakoby krtečka, a tady prostě dám někomu 100 tisíc a on za to udělá jako něco jakoby pěknýho, jenže to za 100 tisíc se prostě, nebo to je jedno, prostě za co, ale jakoby v podstatě za cenu třeba webové stránky, jo, nebo že se to tak jakoby představují ty lidi, že to je něco jako webová stránka, jenže za to se nic udělat nedá, prostě za to, jakoby, aby se dalo udělat něco pořádného s krtečkem, tak by se do toho muselo vložit jakoby miliony, prostě tolik, kolik by se, kdyby bylo by to nejspíš stejně drahý nebo možná mnohem dražší, než kdyby chtěl někdo udělat nový pořádný animovaný film s krtečkem. Tak potom by takovýhle dílo prostě stálo za něco. No, ale to, co my jsme dělali, tak bylo úplně právě v jiných jako dimenzích, to bylo v dimenzích toho, jako hele, tady máte licenci. Furt to bylo takový jako jo, tak ono až se to třeba povede, my se na tomhle tom oťukáme a pak jako to. Ale tak to se nikdy prostě nestalo, no, takže. Takže potenciál krtečka zůstal podle mě trošku, jakoby se tím i zabil, no. Já myslím, že i nějaký další studie na tom dělal, že jsem viděl nějakou skákačku, to jsme nedělali, my to dělal někdo jiný. A všechno to bylo takový prostě, fakt jakoby Bčkový, spíš Cčkový, no. My jsme to teda měli jakoby takhle, jo, a zase abych neřekl, jako my jsme to měli, myslím, že docela zpracovaný jako kvalitně. Jakože jasně, ta hra byla jako primitivní, jako co se týče toho designu, ale jako udělali jsme to prostě dobře. Třeba ta skákačka, co jsem hrál, tam mi přišla vyloženě jako odpudivá, jakoby už i jako, jak byla jako udělaná, no. Jasně. A takže tak když potom tady ty licencované moc nedopadly, tak jste se rozhodli tou svojí... To bylo nějak paralelně vlastně s tím Mimpym, no, že tam taky ten tým byl trošku větší, takže někdo dělal na tom a někdo prostě připravoval toho Mimpyho, pak se to nějak přelivalo, už se to přesně ani nepamatuju, jak to bylo. A pak jsme dělali na Mimpy, no, tak to je prostě puzzle skákačka. Já jsem tam programoval nějak jakoby hlavně ty levely prostě a ty puzzle v těch levelech jakoby v kombinaci prostě s Vláďou, s grafikem. A ta hra jakoby podle mě byla docela jakoby nějakým způsobem jako je jakoby úspěšná a vracení třeba i moje děti se k tomu jakoby vracejí, že to jako hrajou nějak, jo. Ale prostě pod takový to, myslím si, že kdyby to bylo tu samou hru, udělala partička jakoby dvou lidí, tak by to mohlo, tak se by se dalo jakoby ho, no, nebo vždycky, to je vlastně obecně u všech těch her, že vlastně
ten úspěch jako se dá prostě hodnotit na základě toho, jaký byly ty vklady, že jo, jak prostě drahý byl ten vývoj, nebo prostě jak, co jsou ty očekávání těch autorů. Když prostě by tohle tu, kdyby Mimpiho, jakoby dělali dva lidi, což by klidně podle mě jakoby se dalo ve dvou lidech prostě zmáknout, jeden grafik, jeden programátor, tak prostě se dá, povedl by se jim jako podobný launch, jako my jsme měli, tak prostě se dá hovořit o brutálním jakoby úspěchu pro ně, že jo, jakoby. No ale když prostě se z toho má uživit studio o 10 lidech, který prostě pálí x tisíc jakoby za měsíc, tak je to těžký, jo. Takže a v tomhle tom vlastně to pak, tohle je vlastně perspektiva na základě, který se pak dá i hodnotit i všechny ty další jakoby potom hry, jakoby úspěchy a neúspěchy, jo. Vlastně i třeba těch našich her, co jsme vydávali jako Cirkus Atos, tak ty právě jsou vlastně za mě, jakoby to znamená to Andelys a Hravouka, jsou za mě jako velmi úspěšní, ale prostě je to přesně z toho důvodu, že my jsme prostě měli jakoby zero budget, nulový očekávání a vlastně nic, takže vlastně ve chvíli, kdy se člověk dá takovýhle strop, že jakoby začíná s tou nulou, no tak jako všechno, co prostě je nad, tak je prostě tak jako profit. No. A to v podstatě jakoby byl náš prostě příklad. Takže když já teďka řeknu, že ty hry prostě vyšly před 4 rokama a furt jakoby se nějak prodávají, sice málo, ale nějak se prodávají, tak to je prostě jako vlastně jako z tohohle pohledu fenomenální úspěch. Jako. Z pohledu toho, že bych měl živit jakoby 5 lidí, tak je to totální průse. Prostě. Takhle, Andelys i Hravouka, vývoj obojího začal prostě, když jsem byl v Silicon Valley. A teď teda si nepamatuju vlastně, na čem jsme začali dělat dřív. To už si nevím, možná, že na té Hravouce, že to byla jakoby ještě dřívější. Ono to furt je takový projekt, který jakoby běží. To dělám dohromady s Terezou Ostradovskou, to tam měla jako svůj diplomku na Umprumce. A vlastně jako, ona tam jako diplomku tam odevzdala vlastně jeden jakoby level. Tam jsou prostě taky 4 kapitoly, docela jakoby velký schet, chodí tam myška, dozvídá se prostě něco o světě. A ona udělala jednu tu kapitolu, prostě jako tu diplomku, ale pak se vlastně strašně dlouhou dobu ještě táhlo to, že jsme to jakoby chtěli dodělat, tady jsme řešili jakoby nějaký monetizační modely, měli jsme nejdřív verzi, že tam byla ta první kapitola zdarma a pak se kupovaly inapy, pak jsme to celý předělali, udělali jsme jako, že to je prémiovka, což třeba jsem se, to bylo jakoby zajímavé, že tam jsem se třeba bál, že prostě my jsme vlastně těm lidem, který vlastně si měli tu verzi zadarmo a koupili si to tam ten inap, tak my jsme vlastně řekli, jako máte smůlu, my tu aplikaci stahujeme a bude tady už jenom ta prémiovka, vy si to musíte koupit znova. Jo, a jako vysvětlili jsme jim to, že prostě je to jakoby pro nás důležitý z dlouhodobých hlediska a tak dále, že se omlouváme, tohle. A já jsem čekal nějaký shitstorm, že přijde prostě kvůli tomu, že vlastně jsme takhle to a nesto, jako a prostě vůbec nic, jako všichni jakoby řekli maximálně, prostě jo, dobrý, chápeme to, nebo jako něco. Vůbec jako nebyl žádný hejt, tak jsem prostě člověk zvyklý, jako už prostě z toho internetu, že jako cokoliv bude problém, tak to na tohle to vůbec problém nebyl, to je zajímavý. Já myslím, já jsem teda říkal, že jako kdokoliv se nám ozve, tak mu normálně pošlem prostě klíč, jakoby zadarmo. Ale myslím, jestli se vůbec někdo ozval, nebo nějaký jako dva lidi třeba, tak jsme jim poslali klíč, jakoby ať si to prostě stáhnou. No. A takže vlastně ta Hravouka jakoby začala už někdy tyjo, třeba 7 let zpátky, nebo jak je to dlouho, ale vyšla vlastně, jako opravdu, že vyšla tady ta plná verze, tak to je myslím, že tak 3 roky zpátky. No, to už jsem vlastně byl jakoby v Amanitě, když jsme vydávali tu úplně, tu jakoby tu finální, tu prémiovou, kde to prostě byl celý komplet. Protože jsme během toho řešili právě, jak jsem říkal, třeba ten přechod z toho freemium na premium, řešili jsme lokalizace. To byla prostě obrovská škola, my to máme lokalizovaný do 16 nebo 17 jazyků, přičemž to máme i takový ty jako arabštiny, čínštiny, prostě a tyhle ty různý jakoby zábavný prostě jazyky, které se jakoby čtou z jiných stran a jinýma znakama a všechno tohle to možný. No, takže to bylo takhle a to Underleaves, to vlastně, to jsem dělal s Bárou Podhorskou, moje přítelkyně, žena, a ta vlastně to taky dělala jako bakalářku na Západočeské univerzitě v Plzni, na fakultě umění a designu.
To vzniklo tak, že zkoušeli vymýšlet nějaký prototyp nějaký úplně jiný hry prostě, ale bylo to jakoby zase zbytečně prostě nějaký jako složitý tohle a ona jako si tak jako trošku ze zoufalosti začala kreslit nějaký své obrázky monochromatický, tak jak je to udělaný vlastně to Andelí. A vlastně já jsem říkal, no tak prostě tak to uděláme nějak jako úplně jednoduše, že to, abys to měla tu bakalářku, že to máš prostě hotový, tak vymyslíme něco úplně jako primitivní, já znám vlastně žádný game design tam ani není, že jo, tam prostě my jsme jako říkali, tak to uděláme prostě tak, to je takový, že by se v tom snadno ztratily ty věci, tak uděláme prostě hidden objektovku. A myslím, že to bylo jako fakt z určitého hlediska je samozřejmě by bylo hezčí, kdyby se nám tehdy podařilo vymyslet něco jako jako herně zajímavějšího, jo, prostě to jakoby cítím, že to prostě mohlo být, jako mohli jsme tomu dát víc. Na druhou stranu, prostě ona to v rámci té bakalářky normálně odezdala jako fakt, jako že to bylo prostě hotový. To nebylo jako, že to je nějaký demo, nějaký test tady návrhů, prostě já možná někdy udělám hru. Tak jak se to jakoby, co si budeme povídat, prostě děje u většiny takových prostě studentských projektů, na to měla fakt celý hotový. A my jsme to prostě stihli i jakoby vypolišovat, že prostě ta hra jakoby byla na jako poměry těch studentských her fakt jakoby vlastně odladěná, vypolišovaná, že tam jako nebylo moc co tomu prostě jakoby vytknout. No, tak z tohle jsem měl jakoby radost, že se to prostě sice, že jsme udělali sice jakoby malou jednoduchou věc, ale prostě skondenzovali jsme to do takového jakoby solidního balíčku, který byl prostě dobrý a vlastně ona to tam teda jakoby odprezentovala jako svoji bakalářku, dostala za to dvojku, myslím. A v zápětí prostě jsme to po pár, já nevím, jak jsme tam ještě asi něco dodělávali, že to nebylo úplně jakoby jako ready prostě k produkci, ale pak jsme to prostě o pár měsíců později jsme to jakoby vydali a přišel nám ten koncept, jakoby, že to vlastně mělo docela úspěch, že se to jako povedlo tak jsme ještě vlastně půl roku potom, myslím, že udělali jakoby zadarmo jakoby update, kde jsme ještě prostě přidali nějaký levely, protože jsme měli prostě ještě nějak, protože ona měla ještě prostě představu, že by se ještě pár světů dalo jakoby snadno prostě přidělat a v té hře už to bylo hotový. Pro mě bylo super, že já jsem v té době jako takhle ještě, jako my jsme v té době měli prostě spolu jako syna, takže ona prostě dostudovávala tu školu, jakoby starala se doma jako o dítě a ještě prostě během tohohle zvládla jakoby udělat tu hru, takže i tomu to bylo podřízené, aby to bylo prostě něco, co zvládneme realizovat a já když budu jakoby chodit prostě a když u toho chodím do práce a dělám jiné hry v práci, tak aby když přijdu domů, tak prostě to bylo něco, co jako ještě nějak takhle jakoby zvládneme a nezblázníme se z toho. Což vlastně všechno tohleto se jako povedlo a nad to ještě jako vznikla hra, která jako relativně je prostě dobrá a v našem kontextu prostě nás dvou je úspěšná. Jo, zajímavý teda je, že spousta lidí nám pak v recenzích říká u toho Underleaves, že to je prostě strašně jako relaxační hra. Jo, a já si říkám, to je jako vůbec, jakoby, mně to přijde vůbec ten žánr, jako, že to někdo pojmenuje, přijde jako hrozně zajímavý, že někdo řekne jako relaxační hry, jako já když prostě chci relaxovat, tak jako fakt teda dělám něco úplně, že hraju hry, jo teda. Já to tak jako mám to nějak prostě tohle to mám jako jinak. Ne, že bych to bral jako, že to je práce, je to zábava, ale ne jako, ale když jako relax, tak to mám ještě trošičku, mám takovou představu jako jinou, co by to mělo být. A tak nám prostě všichni jako by psali, že to je strašně jako relaxing game a že tam je taková jako by hudba taková náladová, že to jako je příjemný a prostě třeba, nevím, 3 roky po vydání napsala paní, že se léčí po nějakém úrazu s nějakou mozkovou poruchou a že je to prostě jediná hra, která jí jako strašně pomáhá v tom, že jo, že prostě nějak jako se tam prostě učí hledat ty tvary a tohle, a že je to jako příjemný a že jí to úplně jako by prostě zachránilo. No. A jasně, tak jako tu hru hráli prostě nějaký desítky, stovky tisíc lidí a ona byla jako jeden z toho nám jako by poslal e-mail, tak to nechci říct, že jsme tím zachránili svět, jo, ale jako je to prostě jako potěší to, když prostě po pár letech se takhle jako objeví takovýhle e-mail a takovýhle podobných reakcí za tu dobu, co už to je venku, bylo jakoby několik, no, tak to je fajn, že prostě to takhle nějak jako rezonuje. No a ještě tady mám poznámku, že někdy zhruba kolem té doby, kdy jste tady tu hru teda vydávali, tak ty jsi ještě dělal překlad do hry Hidden Folks, nebo
To nevím, že... Na Moby Games to bylo, jako, že znám kredit jako za translation. Hele, jo, aha, no tak to je vtipný, no, protože on ten, ten Adrián, co dělal, my se jako známe, že jsme se pak jakoby už někde potkali a bavili a to, ale on vlastně totiž ten, on dělal ten překlad tak, že ho jako crowdsourcoval, že prostě otevřel jakoby tu tabulku prostě s těma překladama a dal to k dispozici prostě jakoby lidem. A já jsem se tam nějak jakoby přiházel a musím říct, že trošku jakoby zlišný důvod, protože mě zajímalo, jak to vlastně, jak to má vlastně udělaný, jakoby jak to řeší ten překlad, protože to právě zase ve chvíli, já jsem se připravoval na to, že budem překladat tu hravouku, tak jsem vlastně u spousty her zkoumal, jakým způsobem, protože my jsme to taky řešili, ten, my jsme to potom dělali trošičku jinak, teda ještě než on. Ale jo, takže jsem tam, hele, jestli jsem tam přiložil jako 10 nějakých jakoby buněk prostě nebo něco takového, jo, tak to je jakoby hezký, že mě tam pak někam napsal, ale myslím, že to bylo takhle nějak, jo, takže jsem tam přiložil někde pár jakoby buněk Hidden Fox, to je pravda, kdybys mi to jako neřekl, tak bych si na to nevzpomněl. Ale jakoby bylo to dobrý, že jsem se právě podíval, jak to má třeba udělaný on, pak jsem se ptal ještě nějakých dalších vývojářů, jak to je udělaný a my jsme vlastně ten, když jsme teda na to takhle narazili, jo, tak my jsme vlastně tu hravouku taky ten překlad dělali jako komunitně. My jsme vlastně udělali češtinu, že jo, to jsme jakoby si udělali, pak jsme nechali normálně, že jsme zaplatili překladatele do angličtiny, francouzštiny a možná němčiny, teď si to úplně nepamatuju. A vlastně řekli jsme si, dobrý, a měli jsme nějaký jakoby signály od různých lidí, že hele, to by bylo super, mít to ještě, nevím, v maďarštině, nebo tady prostě v ukrajinštině. A prostě, tak jsme si řekli, no tak jo, tak třeba prostě o to ty lidi jakoby stojí, ale tak jestli o to opravdu takhle stojí, tak prostě, jako kdybychom to měli překládat, tak obrání do všech těch jazyků, tak to jsou prostě jako statisíce ve finále, prostě protože ta hra, je to jako, jsou to jako často nějaký biologický, prostě přírodovědný názvy, je s tím jakoby spousta prostě práce, těch jazyků je hodně, do toho se tam musí řešit ještě nějak ta typografie, různě upadat a takhle, no prostě kdybychom to měli platit, tak to prostě, tak se to možná ještě dneska nezaplatilo, jo. Tak jsme si řekli, no tak dobrý, tak když o to bude teda takový zájem, tak to ty lidi třeba přeložejí. Takže jsem se nějaký i skupině na Facebooku, kde jsou nějaký jakože překladatelé indie her, prostě co se tam jako sdružují, že třeba rádi právě za to, že mají kredity někde, dají se to do portfolia, tak prostě pomáhají překládat. Tak jsme to nechali prostě přeložit přes tohle. Neudělali jsme to teda, že to je jako úplně otevřený, jakože každý, kdo si přijde z internetu, tak si může, ale bylo to tak, že vlastně nám to lidi jakoby napsali, my jsme dali přístup do tabulky, vysvětlili jsme jim, jaký je ten systém, oni dostali build, kde to rovnou viděli, jak to psali do té tabulky, tak to tam viděli. Ale i tak jsme teda s tím měli vlastně spoustu práce, protože já jsem vlastně strávil několik měsíců, když běžely ty překlady, nebo třeba půl roku, kdy já jsem vlastně na té hře dělal jenom to, že jsem, a teď zase jenom takhle zase, aby jsme to uvedli v nějakém kontextu, když říkám dělal jenom na té hře, jo, já jsem to jsem pravděpodobně zrovna v této době už pracoval, myslím, asi v Amanitě. A to znamená, jako, když říkám celou dobu, že jsem na tom dělal, tak myslím, jako v ten volný čas, který jsem si alokoval do tohohle projektu, tak ten jsem jakoby na tom dělal, jo? Než bych jako full time celý den seděl od rána do večera a povídal si s překladatelem, na to ne. Ale jo, ale prostě nestíhal jsem třeba na tom už dělat prostě jiné věci. Řešil jsem prostě ty překladatele a Tereza, která vlastně dělala tu grafiku, tak ta zase ještě musela vlastně po všech to různě jakoby projet a zalámat někde řádky, kde to vytýkalo prostě a takovýhle a poladit nějaký prostě věci ve fontu. A tyhle ty kraviny. Takže i tak s tím bylo prostě hromada práce. Ale jakoby určitě ten komunitní příklad jsem jako rád, že jsme to udělali, protože jsme získali jako máme díky tomu prostě asi docela jakoby kvalitní překlad do spousty jako různých jazyků a i jakoby máme, a jo, a to víme, že to je prostě přeložení do těch jazyků, o který ty lidi jakoby ten zájem měli. No. No a ona, když jsme teda u té hravouky, tak ona potom vyšla i knižně, na tom se nějak podílel? Myslím, že ta postupna byla taková, že nejdřív byla ta zadarmo aplikace s tou jednou kapitolou, pak byla knížka tištěná, pak byla ta freemium verze a pak byla ta premium verze. Myslím, že takhle to bylo. Já jsem se na ní jakoby nějak nepodílel, kromě toho, že teda s Terezou se jakoby o tom jakoby bavíme o všem, jakoby co kdo jak dělá, takže jako jsme si i logicky povídali o tomhle tom, ale jako já se na tom nějak účasten nebyl. To vlastně celý bylo vlastně od začátku
Ona byla jako domluvená s nakladatelstvím Běží liška, takže vlastně už na začátku, když my jsme dělali už tu první kapitolu, tak ona už jako by chtěla z toho tehdy udělat tu knížku. Vlastně my, co jsme řešili, jediný bylo, jak koncipovat tu knížku tak, aby se jako netloukla s tou aplikací, jo? Protože samozřejmě jako nejdřív jsme se přemýšleli o tom, jestli to má být nějak jako propojený a jak, jako jestli nějaký AR-ko, nebo že se tam bude něco skenovat, nebo tohle. To jsme prostě všechno zavrhli, protože já jsem v tom takový jako staromilec, že si myslím, že prostě, když si někdo čte knížku, jak se má číst knížku prostě. A jakoby, proč by nad tím jezdil nějakým mobilem, jo? Mně to přijde takový zbytečný. A stejně tak jako by obráceně, jo? Tak jako když už si teda hold vezmu prostě ten mobil a jsem někde, že prostě nevím třeba, nebo teda tomu dítěti chce, aby se zabavilo, tak taky k tomu jako nebude si tahat knížku, že asi. Takže jsme to jakoby chtěli držet oddělený, ale že prostě propojíme nějak ty světy. Takže je to tak prostě, že to jako nějakou část těch věcí to jakoby sdílí, ten nějaký ten svět, ale třeba v té knížce jsou nějaký takový jako naučný prostě mezistránky, které vlastně v té digitální hře nejsou. A v té digitální hře jsou zase takový ty tabulky prostě naučný, ty zase nejsou v té knížce. A v té knížce je třeba ještě navíc příběh, jakoby je to prostě provázaný nějakým prostě příběhem. No. Ta knížka se pak taky přeložila do nějakých cizích jazyků, což je vlastně docela jakoby, tady na český poměr je to jakoby jako docela jako nevídaná věc, jo, že prostě by vlastně knížka pro děti vyšla ve čtyřech, vyšla v němčině, vyšla ve francouzštině, v maďarštině a teďkonc se jakoby připravuje ukrajinská verze. To je myslím, že všechno. Ne, a myslím, že možná ještě čínská. No. A to je jako vlastně obrovský úspěch, jo, že prostě někdo udělá jakoby knížku pro děti, která jakoby dokáže expandovat za hranice. To je jako docela unikát. Myslím, že takových věcí je tady fakt málo, jako u nás. A no a Tereza teďka mu vydala jakoby další jako knížku, má to pokračování, jmenuje se to Hravocesta, a to už je teda jenom těžká kniha, k tomu jsme zatím žádnou, říkám zatím, žádnou aplikaci neudělali. Nebo takhle, bavíme se o tom vlastně od začátku, co ona to chce dělat, jakoby, že by bylo fajn k tomu udělat i nějakou tu digitální variantu, ale vlastně jakoby oba prostě jsme zaneprázdněnýma věcma, prostě máme rodiny, ona taky už a chtěli jsme si vlastně, řekli jsme si, že jo, že by to bylo fajn to někdy udělat, ale vlastně nenašli jsme zatím jako koncept, jak to uchopit, protože se nám do toho nechce jít tím stejným stylem, jako byla udělána ta Hravouka, kde bylo právě hromady těch textů a tak. Chtěli bychom do toho jít nějakým způsobem, který bude pro nás prostě příjemnější, aby to bylo koncepčně prostě mnohem víc jako třeba to Under Leaves, aby to bylo něco takového, co prostě zvládneme jakoby uchopit a dodělat v nějakém prostě čase, no. Že prostě s tím opravdu jako s tou Hravoukou ohledně těch překladů, tohle byla jako enormní práce, to už prostě a do toho už znovu jít jakoby nechceme, do tohohle toho. Ale třeba to jednou jako dopadne a něco jakoby vymyslíme a nějaká grafika už k tomu je připravená, tak by se to prostě dalo dát dohromady a to se uvidí. Nevím, jestli tohle třeba víš, nebo jestli bys jenom tak jako spekuloval, ale myslím si, že třeba to, v jakých jazycích vyšla ta knížka, má na to nějaký vliv, třeba v jakých jazycích se využívala ta aplikace nejvíc, nebo... Hele, těžko říct, protože jako rozhodně se nestalo, že bychom pozorovali v těch prodejích, nebo takhle, já vím o prodejích té aplikace, já nevím, jak se prodává ta knížka ani u nás, ani v zahraničí. Vím, že u nás se prodávala jako dobře, že to byla prostě zase v rámci těch dětských knih, prostě měla x jakoby dotisků a jo, jako na to, že to vydává jakoby v malý nakladatelství, že to není prostě Albatros nebo něco, tak vlastně jakoby v tomto kontextu ona prodala jakoby docela jako hodně, jo. Ale no a já vím prostě, kolik se teda prodalo těch, vím, jak se prostě prodává zhruba ta aplikace a vím, že tam jako nebyly, ve chvíli, kdy jsme to třeba vydali ve Francii nebo v Německu, tak neproběhly podle mě jako žádný píky v těch prodejích, jakože by to bylo nějaký jako znatelný. Ale je možný, že jakoby ten dlouhý odsaz prostě těch prodejů to nějak podpořilo. Ale to prostě není, to se nedá jakoby z toho přečíst. Já si myslím, že asi nějak jo. Jakoby ta knížka odkazuje na tu aplikaci, tam prostě na zadní stránce je napsaný, že jakoby se k tomu dá stáhnout ty jakoby aplikace.
my se tam i trochu jako schazujeme, že tam třeba píšeme u té hravouky, že jako té knížce píšeme vlastně na konci, že se ta hravouka dá stáhnout jako i do tabletu nebo do telefonu, ale že nejlepší je jít jako, si ji najít jako venku, prostě jít ven a najít si prostě venku v přírodě. Jo. A no, takže, si mysl, takže ten vliv si myslím, že z dlouhodobého hlediska tam nějaký byl, no. A zase v té aplikaci je odkaz vždycky na tu knížku, na tu lokalizovanou verzi. Pokud existuje ta knížka v té dané jazykové mutaci, tak je tam prostě tlačítko koupit a vede to prostě rovnou na toho prostě vydavatele v té zemi, kde se to dá koupit. No. To by museli zase říct oni, jako jestli tam nějak pozorují nějakou synergii. Já si myslím, že jako vlastně ty knižní a aplikační trhy fungují jako dost jako odděleně. Vlastně, ale že tam jako se asi se tam najde nějaký prohnutí, že si to někdo tak oblíbil, že si to pak na základě toho třeba stáhne a takhle, ale myslím, že to je spíš ten nějaká dlouhodobější synergie, než že by tam během toho vydání se to hnedka projevilo. Vy jste asi začali na mobilech, ale teďka se to dá sehnat i na Xboxu třeba. No, to je ještě jakoby jiná historie s tím Xboxem a se Switchem. My jsme to od začátku, když jsme to vydávali, tak jsme to rovnou vydávali jakoby na všechny platformy, které jsme chtěli. To platilo pro Underleafs i pro hravouku, to znamená, my jsme věděli, že to chceme určitě na mobily, takže iOS, Android. A plus jsme to prostě vydali i na PCčka, to znamená, že to je prostě na Steamu, na Itchi. To asi možná na tom, jo, a pak ještě přes ten Humble Widget jakoby na našem webu, no. Teda. Takže a možná a Microsoft Store ještě asi, jako, ale tam jsou ty prodeje tak zanedbatelný, že to nestojí za řeč skoro. No a to jsme jakoby udělali, jestli ne přímo při vydání, tak jako velmi záhy. Takže tam jakoby bylo. Tam jediný, co stojí jakoby za zmínku, je, že vlastně ta hravůka, jak to není, ona to vlastně není hra, že jo, úplně. Tam prostě není jakoby hra ve smyslu, že by se tam dalo někde něco hrát, vyhrát. Je to prostě o tom, že tam jako člověk jako chodí, jo, nebo je to prostě pro děti, takže prostě děti tam chodějí, něco si tam objevují, vracejí se k tomu, je to takový prostě spíš jako prostor, jako v tomhle tom principu to fakt funguje víc jako ta kniha, kterou si člověk jako listuje a není to, že ji má jako dočtenou a hotovo prostě, jo. Takže třeba na tom Steamu se, myslím, ta hravouka úplně nesetkala jako s nějakým super dobrým přijetím, nebo respektive myslím, že ta platforma prostě streamová jako na to úplně na tohle to není, jo, že prostě tam je to publikum přece jenom trošičku jiný. Je tam přesně někdo jakoby píče jako do recenzí, dohrál jsem to za půl hodiny. Jako dohrál, jako dobře, no. Jako dohrát, jo. Nevím si jako, nevím, k čemu bych to přirovnal, jako, že jsem si dohrál prohlížení plakátu nebo mapy jako za půl hodiny, no. Ale jako normálně to tam je, nemá to tam jako žádný, jakoby, má to tam jako veskrze pozitivní recenze, takže mi to přijde jako, že to je prostě ne, obecně prostě, a to je vlastně stejný, jak to děláme jakoby v Amanitě, že uděláme jako hru nějakou a prostě pokavať a vydáváme to jakoby na ty platformy, na které to jakoby dává smysl, jo? Že prostě ať si to ty lidi hrajou na těch zařízeních, jakože to je podle mě na těch lidech, pokud ta, jasně, některá hra se třeba víc hodí tak, některá jinak, některá se vůbec nehodí, no taky tam to člověk nedělá, ale jo, že to místo, kde to ty lidi chtějí hrát, si podle mě, ať si to jako učí sami, mě jedno, jestli to budu hrát na počítači nebo na telefonu nebo jak, já si taky prostě jsem rád, když si můžu vybrat, že ta hra vyšla a jestli si jí a zrovna si řeknu, že tuto hru bych si rád zahrál na Switchi a tuto bych si radši zahrál prostě na PCčku nebo na mobilu. A že si to můžu vybrat sám. No, ale k tomu teda Switchi a Xboxu, tak to vlastně vzniklo tak, že já jsem, jako by si říkal, jako, že bych, jako, že ten jako Switch prostě jako konzole, takhle ten Xbox, to je v tom takový, jako, že ano, vyšlo to na Switchi i na Xboxu. Jako hlavní zajímavé je, že to vyšlo na tom Switchi. I co se týče jako prodejů a všeho, tak já jako by budu mluvit o tom. Ten Xbox jako tam dělá takový jako druhý housle. A vlastně ten Switch, já jsem se jako pořídil, když to vyšlo, už je to taky jako pár let. Co vlastně vyšlo, co to vyšlo. Ta konzole, přišlo mi to prostě jako skvělá věc a říkal jsem si, že by se mi jako líbilo i na tom jako mít nějakou jako svoji hru, ale právě jsem si říkal, že vlastně ani hravouka a ani Underleafs jako by na to nedávají zas tak velký smysl, že prostě Underleafs je
ta hidden objektovka, to znamená ovládání gamepadem bude znamenat mít tam virtuální kurzor a někde tam s ním jezdit. To prostě nepůjde, jakoby nejde udělat jinak, samozřejmě tam ten dotykový displej, jo, ale jako musíš mít vždycky podporu pro ten gamepad a na tom gamepadu to prostě nějak nepůjde než takhle. Tak jsem říkal, no, tak to jsem jako, mně přijde takový, jakože nevím, no. Sám bych si to tam nezahrál, tak mě to vůbec jako nelákalo to tam dělat. A ta hravůka, jsem si říkal zase, no to právě, že to není úplně ta hra. A na tom Steamu právě to tak jakoby jsem viděl, že to úplně od těch hráčů, jakoby, že to není jako, ne že by to bylo špatně, ale není to úplně 100% to přijetí. Tak jsem si říkal, no tak na tom Switchi, jakoby, že byl jsem úplně jako encyklopedii na Switchi, nějak mi to prostě nedávalo moc smysl. A ač jakoby třeba jsem si říkal, že bych si i vyzkoušel to portování, že by mě to jakoby zajímalo si to udělat, tak jak prostě jsem si říkal, že mi přijde, že to za to jako nestojí, za spoustu toho trápení a že pak se tam prodá 10 kusů a prostě tohleto. No, no ale vlastně oslovil mě publisher polský, Red Deer Games, a já jsem ten mail nejdřív málem smazal, protože to byl takový ten jako ahoj, rádi bychom prostě tady vydávali tvoji hru a tohleto. A prostě to jakoby člověk, toto jako člověk každý, který pozná, vydá jakoby nějakou hru, tak prostě zjistí, že mu začnou chodit tyhle ty, prostě jakmile máte hru na Steam, prostě tak začnou chodit tyhle ty prostě skemy různý a to jako, a musí se tím člověk prostě prodírat. Ale tohle to jakoby bylo zajímavý tím, že už tam rovnou byla nějaká, tuším, že už tam byl i nějaký jakoby leták, kde byla i nějaká jakoby tabulka, co prostě nabízej, tak jsem to tak jenom přel. A nebo takhle, napsal jsem, abych jako neposlal rovnou do prčic, tak jsem napsal jako, hej, jo, dobrý, tak mi pošlete prostě, jak by si to představili. A oni jako přišli prostě s konkrétní jakoby nabídkou, což jako většinou právě tyhle ty skemeři, ty takový, jako, jo, že nic neřeknou prostě napřímo. Tak jsem si říkal, no takže to možná teda jakoby opravdu, jako a furt jsem tam nějakou nedůvěru, pak jsme si dali call tam s nějakou prostě holčinou vodních, domluvili jsme se prostě, jak by to mohlo být a to jsme říkali, no tak jo, tak do toho budem prostě, jako za mě to vlastně nebyla moc práce, já jsem si říkal, že si chci podržet kontrolu nad tím gamepadovým ovládáním, nad jako tu kreativní kontrolu nad tím, jak ten port má vypadat, to znamená, že jsem prostě dodělal do té hravouky a do toho Underleafs to gamepadový ovládání, který jsem už vlastně skoro měl teda připravený, protože jsem to právě přesně si říkal, jo, byl ten Steam, že jsem to chtěl, je to gamepadový ovládání, ale nic mě netlačilo k tomu to dodělat, takže to tam vysilo rozdělaný, tak tohle to mě jakoby donutilo to dodělat a ve finále mě to stálo prostě ty 4 dny práce vlastně ten port a já jsem jim řekl, jako, jo, protože jsem už pak tam neřešil nějaký savey a tyhle ty jako platform specific věci, to jsem všechno nechal na nich. Poslal jsem jim prostě, dal jsem teda přístup prostě k repozitáři a za půl roku to tam prostě vyšlo. A vyšlo to tam jako dost úspěšně, hlavně ta hravůka. To je prostě dneska 3 roky stará hra. Tehdy, když jsme teda řešili tu smlouvu, tak byla 2 roky stará. A prostě loňský rok byl, co se týče jakoby tržeb, jakoby v obou těch her prostě. A to jsou, říkám, toto Underleafs, to je ještě o 2 roky podle mě starší, tak to byl prostě nejúspěšnější rok, jako zdaleka. Prostě díky tomu releaseu na tom Switchi. No. Takže zatímco ty mobilní a steamový prodeje tak jako pomaličku klesají prostě skrz ty roky, tak tohle je prostě, tohle to byla jakoby najednou zase jako úplně novej boost a jako dobrý, no, tyjo. Myslím si, že jako tohle se fakt jako by tohle byl asi co se týče jako tý mojí tvorby, tak jako poměr cena výkon, tak tohle byl jako nejlepší asi šťouf, co se povedl, jako jo. Prostě tohleto vydání na tom Switchi. A i ty hry tam jako pěkně fungujou, tak jsem z toho jako by spokojený, ta spolupráce s tím publisherem taky vlastně funguje, takže jako, takže dobrý. To jsi teda dělal v rámci toho svého Circus Atos, mm-hmm. ale během toho si vlastně dělal v Silicon Valley, pak si teda v nějaký moment se rozhodl přejít do DVR, nebo? Jo, no to bylo tak, jo jasně, no vidíš to tohle ještě. No on ten Silicon Valley vlastně jakoby skončilo, ale my jsme jakoby s částí toho týmu prostě tak nějak jakoby plynule přešli do
do nové firmy pod jiným investorem a teď si přesně teda nedokážu říct, jak to bylo, už si to ani nepamatuju, teda ty biznisový nějaký ty, ale prostě vznikla firma Diver, která se měla, nebo věnuje vlastně do dneška VR-kovým projektům a tam jsem vlastně dělal asi rok a dělali jsme zase různý teda jakoby, já jsem tam dělal spoustu různých jakoby VR-kových prototypů, některý bych řekl, že i docela jakoby pěkný a vtipný, ale vlastně jediné, co z toho jakoby nějak vzniklo a vyšlo, tak byla střílečka, která se jmenovala Blue Effect. Prostě VR-ková střílečka, kde na tebe nabíhají nějaký jako nepřátelé a je to takový jako hororový. Ta nějaký větší nebo menší úspěch jakoby zaznamenala, myslím, a potom se ta firma začala vlastně věnovat tomu, čemu se věnuje teďka, a to je, že vlastně nedělá jakoby vlastní tvorbu jakoby pro koncového zákazníka, to znamená někam na Steam nebo na ty jakoby VR-kový story, ale dělají teď konc jakoby zážitky, jak se tomu říká, jako mapují prostě virtuální realitu na nějakou jakoby hernu nebo na nějaký prostě na nějaký prostor. Tady v Praze, myslím, že to je v Hemlis. Může se tam člověk prostě projít nějaký prostor a jde o to, že vlastně má tu helmu a může jako chodit volně, že opravdu jakoby je v té virtuální realitě, že to není, že mám helmu s káblem a můžu si tak jakoby maximálně udělat krok stranou, ale můžu tam prostě opravdu jakoby procházet nějakým prostorem. Ale na tom už já jsem v podstatě téměř nedělal, protože já mám pocit, že v té době, kdy tohle se začalo rozjíždět, tak já jsem dodělával ještě nějaký jiný projekt, nebo jsem tam, něco jsem tam jakoby ještě na tom pomáhal, ale vlastně téměř jako docela z kraje tohoto projektu jsem právě odešel do Amanity. A tam v té době se dokončoval Chuchel a ty jsi začal dělat na Pilgrimson. No v té době, hele, tam Amanita funguje, takže prostě tam je spousta různých, nebo spousta, no, tak několik různých týmů, které dělají prostě na různých hrách. Takže myslím, že ano, když jsem tam nastupoval, tak zrovna Chuchel se nějak jakoby finišoval. Já jsem tam přišel v září, to bych ještě, to už není zase tak daleká minulost, takže si myslím, že to bylo v září 2017, podle mě. Jestli Pilgrimové vyšli 2019. Jo, je to tak, ne? A nevím měsíc, ale mám tady napsáno, že od roku 2017 tam byl, no, Jo, no, takže... tak jo. Takže jsem tam nastoupil v září 2017 a začali jsme dělat vlastně s Kubou Dvorským na Pilgrimech. A dělali jsme prostě Pilgrims, to je taková prostě, že jo, malá, experimentální, jakoby spíš mobilní hříčka, zase, jako my jsme to dělali primárně na mobily, ale vyšlo to prostě i na těch jiných platformách, protože prostě, jestli to chce někdo zahrát na něčem jiném, tak ať si zahraje. No a během toho prostě, protože třeba v tom vývoji jakoby občas byly nějaký prostoje, tak jsem si šáhnul třeba i na některé ty jiné projekty prostě v Amanitě, takže jsem dělal i na Chuchlovi myslím, že teda nic, tam jsem tak maximálně si to zahrál a testoval. Ale potom jsem vlastně dělal, na Krixech jsem pomáhal s těma interaktivníma obrazama tam něco jakoby programovat. Na Happy Game jsem taky pomáhal, myslím, že s nějakým gamepadový ovládání jsem tam řešil a nějaký jakoby pomáhal jsem Davidovi s nějakýma prostě platform specific věcma. A pak jsem si vlastně sáhnul i na Phonopolis, tam jsem udělal prostě pár nějakých prototypů. A jako to byly vždycky drobnosti, třeba jako na měsíc, na dva prostě ty kriksy, to bylo takový jakoby větší, tam jsem fakt jakoby předělal všechny ty obrazy vlastně komplet. A to ostatní bylo takovým, že jsem si tam jakoby ve volných jako nějakých časech prostě šáhnul a trošku tam prostě třeba s něčím pomohl. No. A to bylo fajn jako nahlídnout vlastně pod všechny ty projekty, jak je, no. To je jako vtipný, že tam vlastně třeba co se týče jakoby animací, jakože Amanita vlastně je jako její trademark, je to, že to jsou jako takový trošičku vlastně animovaný filmy, nebo že to je, tak jako je zajímavý, že vlastně každá ta hra vzniká technologicky, co se týče animace úplně jinak. Jako úplně odlišně, že tam vlastně není žádný jakoby sdílení prostě technologií, no. My jsme to dělali, třeba když si animovali komplet v Unity, my třeba to, co jsme dělali Pilgrimy a to, co děláme, projekt, který děláme teď, tak děláme
tak animujeme ve Spinu. Phonopolis to je prostě kompletně 3Dčkový, takže se to animujeme ve 3Dčku a pak tam byl Ayara, vlastně ten tradičně animuje ve Flashi. No. Nebo dneska v tom studiu Animate, nebo jak se to jmenuje. No. Jo, tak ono, jestli jsem to pochopil, tak ono to funguje tak, že vždycky je tam nějaký ten hlavní arťák, který kolem sebe má poskládaný tým a všichni se řídí podle toho, na co on je zvyklý. Asi, tak, ale i to, co prostě vyhovuje tomu projektu. Jo. Ono prostě to tak bylo, prostě to je to, co je pro ten projekt nejlepší. No. Tak prostě, když je Phonopolis ve 3Dčku, tak je jasný, že to musí být animovat ve 3Dčku. Když Creaksy začínali, tak žádný třeba Spine nebyl, protože to začínalo prostě dlouho dávno. My jsme si ho vybrali, protože prostě já jsem ho znal a měl jsem s tím zkušenost právě už jakoby z Hravouky. Jsme s tím měli jako dobrou zkušenost, že to je dobrá technologie, jako animační, tak jsme si to prostě vybrali takhle. Já je prostě zvyklý dělat ve Flashi a je v tom strašně produktivní a jako dělá v tom strašně rychle, takže prostě pro mě furt nejvýhodnější jako dělat v tom a udělat si třeba nějaký nástroje, jak ty animace prostě dostat do Unity prostě z toho. Jako aspoň máme teď všichni už jako stejný engine, jakože už vlastně tam bylo, že některé ty věci se dělaly jakoby komplet ve Flashi a vlastně Creaks byla první hra, co vyšla, ne vlastně Pilgrimové vlastně, která byla dělaná na Unity, ale pak i vlastně Creaksy a Happy Game, tak aspoň jako tohle je fajn, že máme jakoby jednotný ten, jakoby ten engine jakoby a můžeme si prostě spoustu těch věcí si můžeme díky tomu jakoby sdílet, prostě které jsou právě třeba ty platform specific nebo nějaký různý jako pluginy, ovládání, vychytávky, prostě tohle, tak jako do nějaký míry si to sdílet dá, což je určitě dobrý, protože vlastně zase v každém tom týmu je typicky jeden programátor, v našem teda teď už máme dva, to máme jako luxus, vlastně ne, ve Phonopolis už jsou taky dva. No. Takže je pak dobrý, že vlastně, že ten člověk v tom týmu sám tak aspoň jakoby má okolo sebe ty programátory z těch jakoby dalších týmů a může se s nima nějak jakoby radit, že jsou aspoň na stejné technologii. No. Jak by tam byl úplně prostě jak v černý díře prostě a nevěděl. No a ty jsi teda primárně začal dělat na těch Pilgrims, když si přišel, to teda původně měla být nějaká exkluzivní hra pro ten Apple Arcade, takže byla... To vzniklo až téměř před vydáním, že to šlo. Ale jakože ten formát toho, že to je primárně na mobily? Jo, že to bude jako mobile first, to jsme jako chtěli od začátku, že prostě, že většina jako amerických her se prostě dobře prodává jakoby na mobilech, ale vlastně spousta z nich jakoby na ty mobily není vůbec jakoby připravená, jo? Nebo když si prostě podíváš třeba prostě na Samorosty nebo na Machinarium, tak to všechno jakoby vyšlo na mobilech, je to tam jakoby extrémně populární, ale vlastně na ten displej už je to fakt jakoby maličkatý, jo. A tak my jsme prostě chtěli udělat hru, která jako jeden z těch důvodů, jo, ne, že by to celý stalo kolem té myšlenky, ale jako, jo, bylo to jako, že prostě, jo, tak pojďme udělat něco, co prostě bude vypadat jako i na těch mobilech opravdu jako, že to bude ta špička, že to tam prostě bude vypadat jako bez kompromisu. No a to ty Pilgrimové jako jsou, podle mě. A myslím, že na tom paradoxně, jako na tom arcadeu je to podle mě jedna z mála vlastně jako skutečně mobilních her, protože tam jako her, které jsou tam na výšku, je tam fakt poskrovnu a který by byly prostě takhle přizpůsobený opravdu tomu hraní na tom mobilu, že vlastně ty se dají hrát tím jedním prstem, těch tam prostě moc není. No. Oni jsou trošku ve stylu, jak jsi říkal, u té Hravouky, že jsi tam měl potom recenzi, že ti někdo napsal, že to za půl hodiny dohrála tak. A že vlastně ti Pilgrimy jdou taky vyklikat relativně rychle, že jo? Ale je to právě spíš o tom, že si užíváš ty animace, které se stanou, když jakoby nejdeš tou přímočarou cestou. Ale Pilgrimové jsou jakoby hra, jako v tom smyslu, že jdou dohrát. Je tam nějaký konec, je tam nabídnuto hrát to třeba znova, ale prostě jakoby je to hra, která má začátek a konec, takže tam to jakoby platí a myslím si, že tam je to trošičku jako něco jiného, ale pravda je, že prostě oni jsou krátký, ale no, my jsme měli původní ideu, že prostě, že ten svět, který tam jakoby je, že to bude tak jakoby jeden svět a pak prostě už ti uděláme jako další světy, že ta hra prostě bude několikrát větší. Ale s
tím bylo jako spojených spousta jakoby problémů. Za první by ten vývoj trval prostě strašně moc dlouho, za druhý jakoby jakým způsobem by ty světy byly provázané, jo, tam z toho plyne jako různý jako technologický a designový prostě limity, které by se museli vyřešit. A vlastně jsme asi nebyli úplně tak 100% jistý, že to je nějaký super jakoby chytlavý koncept, jako jestli vůbec má smysl dělat jakoby takhle velkou hru. A tak jsme si říkali, že prostě to vydáme tak, jak to, tak ten svět, jako který máme teďka, že to jsme prostě schopni nějak jakoby dotáhnout v nějaký prostě rozumný době a že vždycky prostě můžeme udělat další hru jakoby stejného formátu nebo prostě přidat nebo něco. A i jsme vycházeli z toho, že ty mobilní hry jako docela často vlastně jsou takovýhle jakoby malý a že to ničemu nevadí, jo? Že vys třeba Florence, která vlastně je ještě kratší podle mě, ale prostě je to jakoby promakaný pěkný zážitek v tom, co to je, jo. Teď může prostě jakoby třeba tý Florence může mít jakoby někdo nějaký výhrady, že to jako se mu to nelíbí nebo něco, ale podle mě třeba v tom, co ta hra je, jakoby to, co to má být, tak je v tom úplně dokonalá, jo. A to my jsme se snažili o něco podobného, aby prostě v tom, co ta naše hra je, jakože si nehraje na to, že má být prostě něco velkého jiného tohle, ale v tom, co to má být, tak prostě v tom, aby to bylo fakt dobrý, to myslím, že je. Tohle jsme se jakoby nebáli a ukázalo se to i v těch recenzích, jasně, no, tak občas někdo tam prostě někam napíše, že to je krátký, no, ale jako co vlastně, vlastně kdyby někdo napsal, že je to dlouhý a že se u toho nudí, tak je to mnohem horší, jo, jakože mně přijde, že prostě jako, dobře, tak se někdo královsky hodinu bavil, tak to je přece super, že jo. Jako, jo, a nebo mohu hrát taky 4 hodiny něco, co jako, se prostě, jo, takže se to, takhle se to podle mě bys to měl, ty hodnocení jsou takový pofidérní, no, takže mě to vlastně, jako já to beru, když nám tam někdo napíše, že to fakt bavilo a že prostě je to krátký a že bych chtěl víc a že nám kvůli tomu dává jenom 3 hvězdičky z 5, tak já to byl jako pochvalu, protože prostě ten člověk jakoby fakt jakoby to byl pro ně tak dobrý, že teda chtěl víc, no tak jako, že si to pak nějak sám vyhodnotil, že je to chyba té hry, jako dobře, no, ale jako pro mě to je pochvala. Jasně. No a ještě tady to si zase nejsem jistý tím, tou dobou, ale myslím si, že podle toho, jak jsem to hledal, tak zhruba někdy v době, kdy už si asi v Amanitě dělal Pilgrims, tak si zase v tom svojem Circus Atos začal dělat Dimension Brothers. Bylo to tak nějak zhruba tehdy? Dimension Brothers jsem začal dělat už ještě, když jsem byl podle mě jakoby v Silicon Valley. No. A to je v tuhletu chvíli jako taky už jako uzavřená věc. To prostě jsem rozdělal. Několik let jsem se tím myšlenkově trápil a vymýšlel, jak to jakoby udělat, až jsem nakonec teda dospěl k tomu, že to dělat jakoby nebudu, no, dál. Ale klidně bych to nějak jakoby rozvedl, jo, že mně to totiž přijde, Dimension Brothers je prostě hra o tom, že dva lidi koukají na stejnou obrazovku, každý si nasadí jakoby brejle, jsou to takový ty brejle na 3Dčko, akorát jsou rozstřižený a jeden má modrý brejle, druhý má červený brejle. Funguje tam úplně jakoby skvělej takový gimmick, že prostě oba dva lidi koukají na stejnou obrazovku, ale každý tam vidí něco jiného. To samo o sobě, prostě ať to takhle zní jakoby banálně, tak to fakt funguje strašně zajímavě. Prostě to se ti jakoby jinde nestane, že by si koukal na stejnou věc a viděl bys něco jiného. Už samo o sobě tohleto jakoby je takový jako vzrušující na tom, bych řekl. A ta hra prostě byla dělaná s tím, že by měla být o tom, o nějaký jako kooperaci dvou hráčů, ale takový trošku jako hry od Nintendo, aby prostě aby ta kooperace byla jako neakční, aby prostě byla přístupná, aby to mohl zít prostě třeba zkušený hráč a hrát s nějakým třeba úplným nehráčem, aby to nebylo o tom, že tam někde musí prostě precision přeskákat jakoby nějaký plošinky a něco, ale aby to bylo fakt o tom, že to hrajou spolu, že se u toho musí prostě dohodnout, že se u toho společně zasmějou a takhle ty věci. No a myslím si, že ten koncept, jako ta hra funguje. Já mám udělaný prostě prototypy nějakých levelů. Prostě je to jakoby otestovaný, funguje to fakt dobře, všechny to jakoby baví. V tom vůbec není žádný problém prostě. Problém je s tou distribucí. Protože vlastně celá ta distribuce jakoby stojí a padá na tom, že by člověk musel mít ty brejle. No a spolíhat se v dnešní době internetu, kde má všechno člověk nakliknutí na to, že prostě si někdo rozstříhne brejle, to prostě nejde. Takže to jako, to by nikdo neudělal.
prodávat to někde na Kickstarteru s tím, že si tam, že teda těm lidem ty brýle pošlu, by jako šlo, jenomže prostě by se to tam koupila nějaká omezená skupina lidí, který by to teda jakoby podpořili, což prostě by, jedna věc je, že by to třeba nevyšlo jako ekonomicky, ale budíš, jo, ještě. Ale mně pak došlo, že já vlastně jako nechci dělat hru, že tady ta hra, tak jak jsem si ji vymyslel, že by neměla být pro nějakou uzavřenou skupinu geeků, kteří si to koupili na Kickstarteru. Já bych chtěl prostě, aby se to, aby to byl vlastně mainstream, aby se to dostalo do té jakoby běžné rodiny, že si tam prostě ty lidi spolu, jo, prostě táta s dcerou, prostě dva dospělí partneři nebo kdokoliv, že si prostě, nebo já se svojí babičkou, nebo nevím, jo, si dokážou prostě zahrát takovouhle nějakou jakoby zajímavou hru. No a to prostě, jo, aby třeba ty hráči dokázali, jakoby měli něco, kam můžou prostě přizvat nějakýho nehráče a společně si prostě něco prožít. No jenom, že prostě to by ten produkt, tak jak by byl udělaný, to znamená s těma brailama, který by si někdo musel někde koupit na Kickstarteru něco, tak vlastně by se jako do této cílovce by se vůbec nedostal. No. Takže z toho prostě plynulo jako rozhodnutí to nechat být. Já mám jako nějakou verzi hotovou, na který by se dalo třeba ještě to nějak jako, jsem přemýšlel, že by se to prostě z toho dalo udělat nějaká věc, jako by třeba do nějakého muzea nebo na festival, víš, jako že nějaká prostě na nějakou jako akci, kde by to prostě mohlo fungovat. No, ale to pak mimo jiný, myslím, že i ten covid tak nějak prostě tyhle ty všechny věci jako tak jako definitivně prostě utnul, že jo, že vlastně nic, no. Takže jako rozdělaný to je. Tahle ta nějaká festivalová muzejní věc by se z toho jakoby dala udělat, ale aktuálně jakoby ani nemám důvod to teda dělat, protože nevím, nemám, musel by přijít nějaký impuls, jakoby, proč bych to měl dodělat. Ale líbilo by se mi jednou, a myslím, že ten koncept, teda to, tak říkám, to, co měl splňovat, tohleto, že se to dostane, tohleto jakoby casual kooperativní hraní, nějaký prostě mainstreamový, mě hrozně furt láká a rád bych jako prostě v ideální světě bych rád, jakoby, abych někdy na nějaký takovýhle hře jako pracoval, která by teda byla prostě bez brýlí, aby to měla tradičně prostě tak jak to je. Líbí se mi prostě třeba to, co dělá Joseph Fares prostě a jeho studio vlastně, který udělali Brothers Tale of Two Sons, který vlastně nebyl co-op, ale spousta lidí to jako co-op hrálo, pak vlastně Way Out a It Takes Two, ale právě třeba to Way Out i to It Takes Two, já to třeba furt vnímám jako, že na můj vkus, nebo tak já bych si to představil ideálně takovouhle hru, tak mě to přijde jako hodně furt akční. Že prostě bych k tomu nemůžu úplně, když to prostě hrajeme doma jakoby s Bárou, tak furt ona jako není, jako ona je hráč, jako že jí baví hrát hry, ale prostě hraje víc třeba jako tycoony nebo nějaký strategie a tyhle ty jako akční hry prostě jí nejdou a je to občas prostě fakt takový jako trápení, ale podle mě jako zbytečný. Já bych prostě si umím představit tu hru, že by se dalo udělat tak, aby tam tyhle ty místa, kde vlastně jako ta hra nás vlastně dostává do takových jakoby nepříjemných situací, že jo? Že tam dá prostě před tebe nějaký plošiny, já je přeskáču jak nic a teď tam jako koukám na ní prostě a ona se tam jako frustrovaně furt padá dolů a zabíjí se, jo? A já si říkám jako proč prostě a je to zbytečný jakoby tlak, protože jak to skončí, jo? Tak jako já si to vezmu ten gamepad, přeskáču to za ní nebo jo, ale vlastně není to jakoby příjemný, prostě najednou to úplně to tam je nějaký flow, nějaký příběh, nějak se to odehrává a teď prostě najednou ten jeden na toho druhého a úplně se to celý jakoby, celý se to jako zkazí, no. Takže říkám, neakční, kooperativní hra, rodina, partnerská, jako tohodle toho jako střihu, která se dá ale hrát teda úplně tradičně, prostě dva gamepady na jednom monitoru, žádný brýle, speciální hardware, by se mi jako jednou líbila, ale vlastně to ani nějak jakoby nemám jako domyšlený, no. Jenom čistě si myslím, že prostě tenhle ten jakoby žánr a tohleto, že toho vlastně moc nevzniká. Já to Nintendo to dělá, já to vlastně hraju se synem jakoby na Switchi občas, ale zase Nintendo má svůj jako specifický přístup a svoji estetiku, která podle mě taky není jako úplně pro každýho a ty hry tam vlastně jsou taky jako dost akční, to, co já jsem třeba hrál. Jo, a jen třeba
My jsme takhle hráli třeba toho Yoshi Crafted World. Ten co-op je tam moc pěkně udělaný, ale vlastně to řeší tak, že to je vlastně furt akční, jenom se tam dávají nějaký jako, nějak se to jako zlehčuje, že to prostě člověk může víc lítat nebo něco, jo. Ale není to jakoby zase, není to prostě ta hra jako vlastně primárně designovaná jako akční. A to. No, takže vlastně něco, co bys prostě si ty lidi, už je poslední věc, co k tomu řeknu, jenom, že jako něco, co by si vlastně, aby to byla taková věc, že si třeba ten člověk řekne, že si to prostě pustí, že si to večer zahraje místo toho, aby koukal na seriál na Netflixu. Jako, to je úplně, jako by bych si představil, že to je jako zlatý grál. Jo. Že jako, dobře, tak jsme společně, koukáme se na společně, na tu obrazovku, tak proč už, jakoby, proč vlastně ty lidi spolu, jakoby, proč spolu ty lidi jako nehrajou hry, když už teda společně na tu. Takže v tomhle tom prostě tom herní médium přece jenom ještě jako pokulhává. Jak to, že prostě když hry jsou tak skvělý a ta všechno tak umějí, tak jak to, že ty lidi nakonec večer společně koukají na Netflix a nehrajou hry? No. To by jsme prostě, tohle by se mělo, tohle jako by bylo dobrý, kdyby jsme jako ukázali cestu, jak třeba tohle jako změnit, no. Třeba to ten Netflix si sám ukáže, tam jakoby jsou teďka, začíná s nějakýma předplatnýma na hry, tak uvidíme, jak vůbec se k tomhle konceptu postaví, třeba tam má nějaký jaso v rukávu, uvidíme. Když se vrátíme k tobě, tak ty jsi během toho teda, během toho, co jsi dělal nějaké ty větší hry v tom cirkusu a dělal jsi v Silicon Valley, v tom Diveru a potom v Amanitě, tak ještě jste dělali docela dost různých sem tam těch game jamovek a vím, že jedna, Trust me, I got this, byla taková hodně úspěšná v ten den, co tehdy, když vyšla, vím, že bylo i na Twitteru, že se všichni v českých studiích fotili, jak to hrajou místo práce v kanclu a tak. No, to se prostě tak povede občas, no. To vyšlo i na Rock Paper Shotgunu, jsme měli jakoby nějakou recenzi, no, recenzičku, no, takovou prostě, no. To se prostě povedlo, no. Já myslím, že ta hra se prostě, hele, to je jako, tak to totiž je s těma game jamovými hrama, jo. Ty si prostě vymyslíš, jako, to tak je vždycky, ty jakoby tam sedíš prostě někde v té hospodě nebo někde prostě tam na začátku toho game jamu, vymýšlíš prostě, co chceš jakoby udělat a dostaneš nějaký, jako máš nějakou představu, jak by to na ty lidi mělo působit, jako co by měl být ten, ta emoce prostě, kterou prožívají během toho, co to hrajou, že jo. No a pak velmi, a pak naprostý většině případů se ti to nepodaří prostě během toho jamu jakoby naplnit. Vlastně to skončí tak, že ty tu hru jakoby uděláš, ona jako je hratelná, že to jakoby technicky prostě to funguje, všechny ty mechaniky tam nějak jsou, ale prostě to jako nezapadne to prostě do sebe a nějak tam prostě třeba se to jakoby nepředá úplně, nebo jenom do nějaký míry, nebo nějak, no. A tady to prostě vyšlo, že to fakt jakoby prostě, my jsme si na začátku řekli, protože téma bylo repair, a tak jsme se bavili o tom, co to prostě brklo znamená a prostě říkali jsme, no prostě repair, no takže nějak jako diskuzí došlo na to, že takový to jako jak chceš doma prostě přivrtat poličku, něco opravit a vždycky se to prostě nějak podělá, jako to, že, a, jo, a že prostě dáme tomu hráčovi jako tohleto zažít, jak prostě chce, ale nejde to, jo. A že to prostě zkusíme takhle nějak jakoby vtipně pojmout, no a tak prostě ten asi i nějak tou, jako, že to je prostě takový jako jednoduchý nápad, jako dobře se to dá zpracovat a zároveň to jako každý někdy prostě zažil, tak to prostě mělo asi dobrou odezvu, no, díky tomu. A taky už jsme na tom dělali, jakože už jsme prostě měli nějaké zkušenosti z těch gymů, no, tak taky to bylo takový, že vlastně trošičku i jako nefér podle mě vůči třeba v ostatním, nebo nefér, nevím, ale tak prostě když tam, jo, že jsi na tom gymu a je tam vlastně spousta jako třeba začínajících prostě lidí, nebo kteří nemají moc velkou zkušenost, nebo jsou v novém týmu a něco a my jsme vlastně přišli jakoby lidi, kteří se docela jakoby nějak víceméně znali. Tam byl Václav, co animoval Pilgrimy a Samorosty a Machinarium a všechno, který se mnou dělá, pak Lukáš, prostě Kunce, který taky se mnou dělá a pak ještě můj brácha, takže my se všichni jakoby znali a prostě jsme jako věděli, co zvládneme prostě udělat, no, takže to bylo v tomhle tom, je to takový jako. Dokážeš teda říct ještě něco o těch Creeks, kde máš vlastně tričko na sobě celou dobu? To, protože jsem našel jediný čistý tričko, když jsem ráno šel, jsem říkal, musím si vzít nějaký čistý reprezentativní tričko a žádný jiný tam nebylo.
Já už jsem vlastně dělal rozhovor s klukama kdysi dřív a právě Honza říkal, že ty jim tam tehdy hodně pomohl v tom, že on jako udělal nějaké, jak by zhruba měly ty obrazy vypadat, a pak přišel ty a celé to přeprogramoval a ten jeho obrovský dlouhý kód si zkrátil na pár řádků. A... No, to je jako, no protože Honza jako je neuvěřitelný, on prostě to je jako volné. On prostě vystudovaný jakoby výtvarník, malíř v obrazu, ale prostě když jako si tam měl udělat ty obrazy, tak se u toho nevím teda jak úplně přesně, ale prostě nějak se u toho naučil nějaký jako Unity základy, C-Sharpu něco a prostě celý ty obrazy v podstatě udělal. Jako já jsem, a pak prostě kluci přišli, že, jako tím, že s čím bych jim mohl pomoct, no že dopolišovat ty obrazy, že tam jsou ještě nějaký bugy a že by to chtěl jako dotáhnout. No což ale prostě bohužel pro mě jakoby v té situaci znamenalo to celé vzít, jakoby zahodit a udělat to jako znova. Ale vlastně jsem tě byl jako strašně překvapený, co on tam jako dokázal. Že on to vlastně fakt skoro měl. Prostě to bylo jako neuvěřitelné. No. A pro mě to jakoby bylo, pro mě to jakoby v jistým způsobem jakoby bylo dobrý, že to měl takhle jakoby udělání. Zase bych neřekl, že se vlastně ta jeho práce jakoby úplně vyhodila, protože díky tomu, že on to vlastně ten prototyp celý fakt udělal, tak spousta věcí už prostě jako by byla i designové, který z toho plynule už byla prostě vyřešená. Takže já jsem vlastně, i ta scéna, ta byla sesazená, byly tam všechny ty animace, už tam byly jakoby daný. A já jsem vlastně jenom vykuchal tu kostru toho kódu, který to jako ovládal a dal jsem tam jako svůj, ale nemusel jsem prostě řešit to sesazování, čekat, až mi animátor dodá animace, až zjistil, že tady vlastně ještě potřeba ta jedna animace na ten konec, jo, a tohleto. Tohle všechno vlastně bylo odbavený, takže jako z tohohle hlediska to bylo super zadání, protože já jsem to zadání měl před sebou prostě a nemusel jsem nic řešit, no. Když jsme vlastně dodělali Pilgrimy, tak samozřejmě klasicky tam vždycky ono po tom releaseu prostě ještě nějaká doba, co se řeší prostě nějaké další věci, jakoby ohledně té hry a tak, ale to už je jako dávno prostě uzavřený. A teď děláme prostě na novém projektu, ten teda jako, nebudu říkat jakoby nic specificky, ale tam vlastně jako ten bude trvat ještě dlouho. Já už jsem se na něm v podstatě začal nějaký jakoby drobnosti prostě připravovat. Už když jsme dodělali ty Pilgrimy, tak v podstatě od té doby nějakým takovým způsobem prostě na tom jsem jakoby něco dělal. Teď v poslední době se nám to už jakoby rozjíždí trošku víc, že jakoby naskočili prostě další lidi jakoby do toho projektu a tam jakoby jediný třeba co z toho produkčního hlediska je takový jakoby zajímavý nebo co děláme trošičku jinak je, že jsme jakoby trošičku nafoukli ten tým, že jak jsme byli vlastně zvyklí, že vždycky ten tým je v podstatě jedna profese, jeden člověk plus minus, no, jeden animátor, jeden designer, jeden programátor, jeden výtvarník třeba takhle. Tak vlastně teď už máme spoustu těch funkcí, jakoby, teď vlastně máme všechny ty funkce zdvojený a některý budeme asi i časem strojovat. Takže prostě budou 2-3 programátoři, 2-3 animátoři a takhle nějak. No, aby jsme prostě, protože ten projekt je jako docela ambiciozní a můžu vlastně říct jako vtipnout, no, když jsme měli, tak to, jako to není jako úplně vážně, to je jako, jako legrace, ale prostě když jsme si tím, že jsme jako na začátku a ještě jsme toho moc neudělali, tak jsme jako počítali, že tím tempem, jakým aktuálně běží jakoby ten začátek toho projektu, takže ho budeme mít hotový za 25 let, takže jsme se začali obávat, že by se prostě nemuseli všichni třeba dožít, jakoby členové týmu toho konce a že úplně nechceme, aby se z toho stala jako generační hra, že to po nás budou dodělávat naši vnukové. No, tak jsme nějak prostě převymysleli i jako způsob, jak jim to budeme dělat, takže teda asi ještě prostě potřebujeme přibrat nějaký lidi a myslím si, že teď jsme na dobré cestě k tomu, aby jsme to jako stáhli na nějakou únosnou mez, prostě tu dílku toho vývoje, no. Ale jako je to takový docela, jakoby už bych řekl, jako větší, ambicioznější prostě projekt, takže to nějakou dobu prostě zabere. To jako si vyžádá, i kdyby na tom dělalo prostě víc lidí, jako ještě víc lidí, tak prostě jsou věci, které se uspěchat nedají. No. Bude to jako taková tradiční, jakoby amanití věc, bych řekl. A víc bych se v tom nešťoural. Řeňa.
nějaké místo, kde jsi začal. Jako s tím letím? Jako s těma hardwarovými věcmi. Jo, s hardwarovými. Vím, že teďka v těch posledních tam vyrábíš si nějaký ten automat vyloženě doma, ale předtím jsi tam měl spoustu jiných takových, jakože, no, jestli je to pro tebe nějaký relax, no, nebo něco. Jo. No, tak oni prostě, ty hardwarové věci jsou takový jako uspokojivý v tom, že má prostě člověk něco hmatatelného, že jo, a jako, tak to zná prostě každý, kdo si jako stluče psí boudu, že jo, nebo prostě něco takovéhohle si udělá, tak prostě je to takový, jak ten softwarový vývoj, se trvá to všechno dlouho, teď jako není to žádný hmatatelný, tak najednou, když prostě si jako uplácám prostě hliněnou kuličku, tak ji jako mám, že jo, tak to je takový příjemný. A zase to souviselo to s nějakou tou přístupností. Rozvoj nějakého Arduina a tady těch jakoby open source platform vlastně dovolil, že člověk, který jako samouk, který prostě o tom nic neví, tak najednou je schopný vzít si prostě nějak, koupit si prostě někde pár nějakých destiček, propojit to nějakýma kabelama, nahrát do toho nějak jednoduše nějaký software a ono to něco dělá. A pak najednou si může vymýšlet, co chce a ono to dělá. Takže no úplně jakoby původně moje idea, proč jsem se tím jako začal zabývat, bylo, že si a to furt jako platí, jenom to mám v hlavě už prostě taky 6-7 let a chtěl bych to jako jednou, ale to si myslím, že jako jednou to dotáhnu, akorát to bude teda ještě dlouho. Udělat vlastně takový systém na hraní jakoby outdoorových her, kde to vlastně budou jakoby krabička, bude mít na sobě prostě nějaký světýlka, čudlíky a ty krabičky budou spolu schopný jako komunikovat nějakým způsobem bezdrátově, ideálně přes nějaký rádio nebo něco, aby vlastně se to dalo vodnit někam do lesa, kde není žádná Wi-Fi, žádný internet a tak. A představuji si, že pak na tom budou prostě hrát takové hry jako třeba Domination. Jo, prostě rozdělím skupinu vlastně na dva týmy, ty si můžou prostě mezi sebou vybíjet šiškama nebo nevím čím a prostě jsou tam nějaký body, kam přiběhnu, zmáčknu tlačítko třeba svojí barvy, začne mi to napočítávat čas, někde nějaká centrální jednotka, která ukazuje, kdo má prostě kolik jakoby těch bodů jako ovládnutých, ale těch herních principů by se dalo samozřejmě se takoby mnohem víc, tohle říkáme takový jako nejjednodušší prostě příklad, různě nějaký obchodování, prostě přenášení věcí a tak dál. Takže tyhle ty krabičky bych chtěl nějak jakoby vyrobit. Vlastně, když jsem je začal dělat, tak jsem zjistil, že to je strašně jako overkill, tak jsem to tak jakoby odložil a začal jsem si dělat věci, které jako byly jednodušší. Teď už se k tomu zase chystám, že už mám pocit, že už bych to právě jako zvládnul, že už jsem si jako nabral zase nějaké zkušenosti. No a jinak jsem si z těch hardwarových věcí dělal jako tak různý nějaký srandičky, no. Tak mám doma udělaný prostě třeba, jsme se přestěhovali do baráku, mám tam udělaný prostě třeba měření jakoby spotřeby energií, jo, napíše se mi to někam na grafu, teď naposledy teda, teď mám udělanou, teď jsem si udělal tu váhu na pevní sud, jo, že jak se otáčíš, tak ti to jakoby ukazuje, tam prostě jakoby health bar, kde tam jakoby mizej ty puntíky podle toho, jak se otáčí to pivo. A přes zimu jsem si postavil arkádový automat, ten už je skoro hotový, ještě mi tam zbývá doladit pár věcí, ale chtěl jsem si to vymyslet nějak jako po svém. Si všichni nějak jakoby myslej, nebo všichni, jako když o tom někde mluvím, tak jako, že to je nějaký, jako, že jsem nějaký milovník retroher, jo? Mě ty retrohery vlastně vůbec nezajímají, já to prostě beru, že to je, hry jsou nějaká normální věc, já jsem s nima vyrost a možná předtím byly nějaký a možná potom budou nějaký a já to takhle jakoby nějak jako neřeším. Mě na tom arkádovém automatu baví to, že to je jako ta fyzická věc, že to je prostě něco hmatatelného a že k tomu můžou prostě přijít 2, 3, 4 lidi a můžou na tom hrát společně a že to je prostě takový jako, že to prostě ten zážitek je takový jako hmatatelnější. A samozřejmě, že díky tomu teda jsem si zahrál spoustu jako teďka retro her, který bych asi v životě jinak jako nehrál. Mám to dole jako v dílně, musím rozdělám kamínka, pustím si tam prostě arkádový automat a už jsme tam zažili pár pěkných jako večírků. Ale vlastně není to z nějakého jako staromilství vůči těm retrohrám. Je to prostě čistě, protože jsem si chtěl takovou věc vyrobit a vlastně i jsem si to vymyslel tak, že to vlastně není klasický. Já jsem si říkal, proč bych to dělal tak, jak to dělají všichni, že to je prostě z překlišky ten kabinet. Já to můžu dělat jakoby, jak prostě budu chtít já, jak mě to přijde, že by se mi to dobře dělalo a že by se mi to líbilo. Tak jsem si vymyslel takový jako futurističtější trošičku jako design, že jsem to vlastně tu základní konstrukci svařil, takže kovová,
To mi pomáhal kamarád to svařit a je vlastně takovej jako odlehčená a přiznaná, že vlastně to taková konstrukce, která má na sobě jenom tu desku s těma ovládacíma tlačítkama plus teda jakoby v panelu zabudovaný prostě LCDčko zase, jako mám tam LCDčko, mám Full HDčko, nemám tam žádný CRT monitor, protože jakoby proč, mě to nějak, jako já to, ne, já to jako chápu, že to někdo chce mít, jako že to je opravdový prostě retro tohle, já to jako nepotřebuju, prostě mě jde o ten zážitek, že jsem se tomu jako společně prostě zahrou s těma lidma a jestli na to koukám do LCDčka nebo CRTčka, mě to ten zážitek o tolik prostě nezmění. Čiž to nechci nějak jako schazovat. No tak to je teď moc poslední, no. To je poslední takovýhle výstřelek a tady jsem studentům vlastně vyrobil, to je jenom taková jako, protože právě dělali hru do nějakého automatu na festival ilustrace do Ústí nad Labem a měl tam být jakoby automatu, tak já jsem vzal právě nějaký tlačítka zbylý, co mi jakoby přebyly, jenom jsem to za večer takhle rychle jakoby smontoval dohromady, že si to vlastně člověk může položit na stůl, připojit se do USBčkama a může si jako simulovat vlastně, jako kdyby měl tu arkádovou mašinu toho počítače. No, tak to je, tak to je jenom taková prostě vychytávečka. To bude dneska nějakých 5-6 let zpátky, tak mě oslovila Helena Bendová, která vlastně nynější, teďka aktuálně proděkanka na FAMU, tak mě jakoby oslovila, že prostě plánujou tady založit prostě obor herní design a jestli bych se prostě na tom nechtěl nějak jako podílet, protože prostě jsem jakoby FAMU vystudoval, nějak to tady znám, ona si viděla nějaký moje prostě přednášky, tak se jí to asi jakoby asi jí to nějak jakoby líbilo a oslovila mě a vlastně to jakoby s týmem ještě jakoby spousty dalších lidí. Jsme to prostě dávali nějak jako dohromady, byl na to vlastně nějaký evropský grant projekt na přípravu toho oboru. No, bylo tam jako spousta různých těch no, nesnází jakoby v průběhu. Já nevím, jestli úplně bych jakoby nezacházel do těch detailů. Jo. Ono, asi každý, kdo někde nevím, zkoušel něco dělat jako trošičku progresivnějšího, což teda mně to vlastně přijde jakoby zvláštní, že říkám o tom, že to je progresivní, ale jako je, jako v kontextu té školy prostě, že se tady budou učit hry, to je jako prostě, to je fakt budoucnost, jo. Takže, no takže prostě v rámci toho byly různý jako zádrhele a prostě myslím, že furt ještě určitě existují lidi na škole, kterým se to prostě nelíbí, že se to tady učí, ale tak to prostě s těma novýma věcma jako je vždycky. Ale a studenti si to, jako naopak studenti si to jakoby pochvalují, jak ten myslím teda ty naši, co už tady jako, co jako studujou, tak myslím i ty, který tak jako obecně, že na té škole to jako zarezonovalo dobře, ozývají se nám prostě studenti z jiných katedr, že by třeba chtěli spolupracovat na projektech a tak, takže myslím si, že hold, prostě je to asi i do nějaký míry, jak jsem říkal na začátku, je to i třeba jako generační záležitost, prostě já jsem s těma hrama vyrostl, mi to přijde přirozená věc. Je spousta lidí, kterým to prostě přijde naprosto nepřirozený, ale to je asi fakt záležitost jako generační. No, takže my jsme vlastně měli začít, proč to říkám celý, protože my jsme měli začít učit už ten dva roky zpátky. Měl ještě díl, ale vlastně první studenty jsme nabrali teď konc v září 2021. Nastoupili první studenti, což teda vlastně třeba ten posun o ten poslední rok byl pro nás docela fajn, protože jsme se vyhnuli takovým těm úplně jakoby takovým těm super lockdownům, mám pocit, že jsme se jakoby vyhli, že my jsme měli jako jo, měli jsme pár přednášek online něco, ale víceméně se můžeme tak nějak jakoby, mám pocit, že to na nás jako zase tak moc nedolehlo, což je jako super, že se vlastně od toho prvního ročníku ty lidi můžou mé prostě vídat a tohle, že tomuhle jsme se jakoby, takže nakonec vlastně fajn, že se to o ten třeba poslední rok posunul. To nám jako ulehčilo spoustu věcí. No a teď máme první studenty, máme jich 7. Teď prostě já bych řekl, jako moje subjektivní hodnocení je, že to všechny baví, že jsou z toho nadšení, že jsou prostě motivovaní. Myslím, že nás jako pedagogy to taky jako baví to dělat. A co se týče nějakého hodnocení toho, jaký to má, nemá smysl, přínos a tohle, tak na to je prostě ještě brzy, protože myslím si, že
na nějaký, jako, nějaký na hodnocení třeba v nějakém krátkodobém měřítku, tak bude prostě prostor teďka na konci června, kdy vlastně oni mají, každý ten student dělá na nějaký svojí hře, kterou má odezdat jako klauzurní práci, a my bychom na konci června rádi udělali nějakou vlastně veřejnou prezentaci klauzur, kde všechny ty hry budou k zahrání, k vystavení a tak, a bude to prostě i akce pro veřejnost. To je, takže tam prostě si potom každý může přijít a může si to jakoby nějak zhodnotit, pobavit se s těma lidma a zjistit si prostě, jestli jako to jako dává nějaký smysl nebo nedává. A druhá věc, a potom, a co se týče nějakého dlouhodobějšího horizontu, tak to je prostě otázka třeba za 2, za 3 roky, no, zeptat se těch absolventů, jak se uplatnili, co dělají, jestli jim to k něčemu bylo a tak, no. Ale ono obecně, ono s tím hodnocením je to takový jako složitý, jo, protože ono, my samozřejmě na jednu stranu, ale taky to jakoby s veškerým asi vzděláním, jo? Že prostě to se netýká, jakoby tak, to není jako specifikum podle mě jako počítačových her, ale vzdělání by mělo být prostě pro to vzdělání samotný, jakoby poznání, to, že člověk prostě se něco dozví, že dokáže prostě o něčem jako přemýšlet, a samozřejmě my ale zároveň chceme, aby ty lidi, aby to nebylo jenom vzdělání, teda pro vzdělání, ale aby prostě měli i nějaký potom možnost nějakého uplatnění ve firmách a v praxi, takže mají třeba povinný stáže. Důraz na tu praktickou výuku je tady taky jako docela velký, co obecně jakoby teda nafamuje. A myslím si, že ideální je, a prostě to bude to vždycky najít o tom, kde je nějaký ten správný balanc. Jo. A v podstatě nám se děje to, že nám jakoby jsou občas nějaký jakoby třeba signály z průmyslu, prostě, že jako, ale tohle by se mělo prostě jakoby dělat jinak, tohle to třeba prostě jakoby, nevím, nějaký jakoby připomínky. Zároveň jsou i připomínky stran z té školy, jako no, to prostě jako není dost akademický, tohle to, co vy tady děláte a tak dále. Takže je to někde, my jsme tak někde v půlce a já si myslím, že to je vlastně dobře. Takže já mám pocit, že jako, jo, to, že nás, to, že jakoby ten tlak z obou stran, bych řekl, je tak jakoby přibližně rovnoměrný, tak si myslím, že jsme si našli jakoby ten správný střed. Ale to taky, říkám, v dlouhodobém měřítku to ukáže až ten čas. No, ale snad jo, prostě, no, musíme to nějak jakoby balancovat, nemůžeme prostě dělat, nemůžeme prostě vychovávat lidi tím způsobem, že jim budeme ukazovat konkrétní nástroje pro konkrétní firmu, jo, prostě, protože ta firma nebo ten nástroj za ty 2 roky jakoby taky nemusí existovat a tak dál, ale zároveň jakoby nechceme prostě vzdělávat nějaký jako, když to přeženu, introvertní intelektuály, který prostě si budou zahleděný v nějakých svých myšlenkách a nebudou to schopní prostě nikomu prodat a nic z toho jakoby vyrobit, jo. Takže najít prostě, najít nějaký kompromis v tomhle tom. Jasné. No ty právě o tom, tak kolem toho furt chodíš, toho, na co bych se chtěl zeptat. No. Jakože co vlastně ten student, který studuje u vás, tak co by se vlastně tady měl naučit? Jako měl, když skončí tu školu, tak měl by být schopný být nějaký solový vojář, nebo připravujete na nějaké konkrétní profese? Nebo... Jako obojí prostě, nebo myslím si, že to není... Ani to jako nejde v podstatě jakoby mít, jo, protože když se podíváš na to, jak vlastně třeba fungují ty herní studia a jaký mají pozice a třeba jenom to, že řekneš jako herní designer, jo, tak co to znamená prostě v Bohemce, co to znamená prostě v SCSku, co to znamená ve Warhorse, to jsou úplně jakoby 3 různé prostě věci. Takže podle mě jako nejde jako nějak jakoby super konkrétně, ale myslím si, že ten člověk, který to teda, abych se tomu nevyhýbal té odpovědi, tak člověk, který to vystuduje, tak prostě ano, může to být nějaký solo indie vývojář, dělat v nějakém malém týmu a měl by být určitě schopný třeba i díky právě té povinné stáži se zapojit do nějakého velkého studia a dělat něco tam. A jestli opravdu bude dělat to, že bude skutečně jako herním designérem a nějakým jako leadem, který prostě vede ten projekt po kreativní stránce, nebo bude dělat třeba prostě level designéra, nebo bude prostě psát scénáře, jo? To už prostě asi záleží potom na tom konkrétním člověkovi, jakoby v čem se najde. My se tady snažíme dát prostě jak po té teoretické, tak i praktické stránce takový jako
všeobecný prostě náhled do toho, jak ta tvorba her prostě vzniká. To znamená, že oni jsou schopni si sami něco napsat, sami si něco naprogramovat, sami si prostě sehnat udělat nějakou grafiku nebo si sehnat nějaký asety. Jo? Ale zároveň to všechno dělat i s tím, protože jsme vysoká škola, jsme akademie, jo? Tak zároveň to dělat i s nějakým jakoby s nějakým smyslem, s nějakým vyšším cílem a učit se o tom i jakoby přemýšlet. Prostě nedělat ty věci jenom proto, že se takhle dělají, ale i vidět, prostě bavit se o tom, proč je děláme tak, jak je děláme, jestli prostě ty prostředky, které jsme si k tomu zvolili, jsou vhodný. Jo. Jo, no, jo, tak... Tak nevím, jestli jsem odpověděl, jako co, jo, jak má jo, vypadat jo, ten absolvent. Ono jo. To je takový, jako... Já nevím, no, jako jestli někdo čeká, že se dá vypsat nějaká sada vlastností, co ten jakoby absolvent umí, tak jako já možná to dokonce někde máme napsaný, jo, ale já si myslím, že to vlastně dost jakoby, že to jakoby úplně prostě nejde, jo. No, no, se asi, jestli to chápu správně, jak se asi hodně počítá s tím, že ti lidi to fakt studují, protože to chtějí dělat a asi tomu věnují potom aj mimo školu nějaký čas. Jasně. Tam prostě to je úplně to klíčový třeba, co my zřešíme prostě u přijímače, jak je ta motivace těch lidí, protože přesně jak říkáš, jako ty lidi, když chtějí, tak jako dneska ty lidi prostě dokážeš jako naučit, prostě předat jim věci, jako dá se všechno, ale musí prostě chtít a musí být jako ochotní do toho investovat ten svůj čas a energii. Jasné, tak není to prostě obor, který by vystudovali jenom, aby měli titul, že jo, ale... No jasně, to... a tak což ani jako v tom, to jako další věc, jo, že vlastně v tom, nakonec v tom našem oboru, jakoby někoho žádný tituly nezajímají, jo, dobře, tak jako když asi někdo dělá nějaký low level programátora někam, tak je asi dobrý, aby měl vystudovanou jako technickou školu a měl na to diplom, to možná je fajn, ale jinak si myslím, že se někdo... Zas tak strašně moc po nějakých jakoby, titulech a vystudovaných školách prostě nekouká, jo, takže jako, a my, nevypadá to, že by teda ty studenti, co se sem přihlásili, jako to šlo dělat kvůli nějakému papíru, prostě ty to dělají proto, protože je opravdu baví dělat hry a věřím tomu, že prostě většina z nich, pokud jako je neotrávíme nějak, jako ať už my jako ve škole, nebo ten průmysl jako takovej, tak prostě ty hry dělat chtějí a dělat je budou. Tak jo, tak jestli k tomu nemáš ještě něco, co bys vyloženě chtěl říct, tak si myslím, že jsme tak prošli všechno. Teď vypneš ten foťák a pak začneš říkat zajímavé věci. No, pak mi řekneš o té nové hře od Amanity. Ne, tak jako budu ti přát, aby se vám ta hra v Amanitě jako podařila dodělat v nějakém reálném horizontu a nemuseli to po tobě dodělávat tvoji potomci. A zároveň, ať teda máte spoustu šikovných studentů tady a díky moc, že jsi udělal čas na nás, na Vision Game. A tak. Tak jo, díky.